znate da je počela županijska smotra kazališnih amatera, gdje će se svako od kazališnih amatera koje djeluju na ovom našem području najbolje predstaviti što može. Nadam se da ćete uspjeti osim ove današnje predstave možda popratiti još neko od onih koje su na našem programu, kako bi ih podržali njihov rad. Drago mi je što ste došli pogledati predstavu naših prijatelja, čeških prijatelja i njihovu predstavu Princ Bajaja. Uživajte u predstavi, pa ćemo se još malo podružiti kasnije. Hvala vam lijepo. Dámy a pánové, milé děti, představují se vám herci kočovné amatérské společnosti, kteří poté, co zvládli Shakespearova Hamleta, sehrají vám dnes pohádku Princ Bajaja. Účinkují Zdenka jako královna, Kristýna jako komorna, Tomislav jako princ, Daniel jako koník, Jiřinka jako budínka, Maruška jako zdobě, Miliána jako slavě, Albert jako král, Zoran jako drak. A všichni jako pastýři. Pokud se vám bude představení líbit, prosím, abyste jim po skončení dali do přilbice a do hrnečku pár drobných penízků, se kterými budou ucházet. Děkuji. Pohádka začíná. Nejde a nejde. Paní královno. Paní královno, zde je vaše snídaně. Nemám chuť k jídlu. Odnes to zpátky.
To náš syn ještě po měkkých kovercích hopkal. A s tímto koničkem si hrával. Váš lékař řekl, že musíte jíst. Nemůže se pořád jenom z okna dívat. A teď už z něj je mládenec. A kde je princ? Dnes ráno sebral komonstvo a odjeli do sousedního království. Jsem tak unavená. Veličenstvo, váš čaj z koření, které pro vás přichystala vilinářka. Půjdu si lehnout. Vůbec se mi naše královna nelíbí. Vůbec. Jak je to je možné? V noci na ně přišla velká horečka, blouznila a do rána. Otec se ještě nevrátil. A teď odešla i matka. Nejradši by pryč z tohohle království, teď černým suchem potažené. Tak jdi do světa. Než zemřela, paní královna ti k tomu dala své svolení. Ať se tedy hned na cestu začnou chystat služebníci a koně. Ne, tvá matka ti vkázala, aby s sebou nebral žádného, jen trochu peněz a tohoto svého věrného konička. Bude to pri k tvému štěstí. Můj věrný, starý koníček. Srst má ještě jak aksamit. A nohy jak stromky. A také ti přikázala, aby se buď to za rok domů vrátil, anebo alespoň o sobě vědět dal. Přislibuj, že se podle její rady zachovám. S Bohem! S Bohem! S Bohem! S Bohem! S Bohem! Pěkný lesík a pevná skala. Dobrý místo k odpočinku. Už 3 dny jsme na cestě a hezky daleko od našeho království. Co je to tam za tím širým polem? To je přece věž krásného města. Dnes už tam nedojdu. Raději přespím zde a ráno se tam vypravím.
Princi! Princi! Ráno si oblekneš šaty, co najdeš tu pod skálou. Co najdeš tu pod skálou. Běž do města ke dvoru, ale vydavej se za němého. Král te Král te přijme do služby a ty dávej pozor, ať se nepodřekneš. Já zůstanu zde ukryt ve skále. Když budeš něco potřebovat, přijď, třikrát te zaklepej a skála se ti otevře. A skála se ti otevře. A skála se ti otevře. Kde je můj koníček? Můj koník je moudrý. On jistě ví, čemu mi ještě poslouží. Bude to nejhezčí slavy v celém království. Ukaž. To my přece víme, že tobě Bajaja slouží nejraději. O tebe si náš nový sloužící nechá opravdu všechno líbit, ale dnes tu nejhezčí kytici přece přinesl mě. Princezny, to se já mohu věnovat tím královským záležitostem. Běž mi tady do vajdíke. Promiň, tatínku, ko se mi tak jen ve žertu škádlíme. To je pro mě. Bajaja? Vždyť mi tak říkali. Děkuji, Bajajo. A přijdeš nám potom svíjet zlaté nitě. Bajaja? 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 Aha! Když se u mě ohlásil, slitoval jsem se na ty mládě. A teď vidím, že nejsi jenom zručný písař, než že tě všichni mají rádi. Škoda, že si něm. Ale na všechny otázky odpovídaš jen Bajaja. Jest napad, to jméno ty už zůstane. Bajaja, Bajaja,
Ty jsi viděl, že jsem dnes zarmucený. Tedy ti to povím. Před lety přiletěl sem třihlavý drak. Zlý třihlavý drak. Všechno se v té obvodě dát muselo. Ani kouska do kutka nezůstala. A lidé se schovávali, protože nebyli v životě místě. Pak přišla i kozelnice. Že ví, čím ho ze země vyhnal. Jenže mi přislíbil své dcery. Bajaja. Co jsem mohl dělat? Já nevím. Bajaja. Ne, mé dcery nic nevidí. Proč tak potálím všech v dálkách? Což o tom? Ty dvě starší už se mohli dát dávno. Ale já pořád otak. Myslím, že to přes leta někdo přiběhá. Bajaja. Pane králi, pusťme nás panu králi. Drak je zase v tom černém lese a ukrutně řve, že je strašně hladový a jestli nepošlete princezny, tak začne od našich ovcí, pak přijdeme na řadu my a prý se nezastaví, dokud bude jediný živý člověk v království. Zítra ráno máte poslat své dcery same, samotinky ke sluji, jinak bude zle. Cože? Svůj mladý věk tak ukrutným způsobem skončíme? Tatínku, to snad není pravda. Co se mohl dělat, já nepovím. Bajaja. Si moc hodný, Bajajo, ale nám už ale není pomoci. Má drak sežrat celé království, nebo jen nás šest. Bajaja. Tož lehké rozhodnutí. Popře mi dobrou tu poslední noc, co ve své posteli ještě budu spát. Bajaja. Ja. Koníku milý! Koníku milý! Koníku milý! Jdu k tobě pro radu. A pomůžeš-li mi? Budu navždy šťastný. Ovšem už vím. Podívej se pod má kopyta. Najdeš tam krásně brněný
В шилбиці смотрим оголем. Švesnoj se, všedni si ten meč zdravým kamenem čepeli. A hoď na mě uzdy. Půjdeme na toho draka společně, ale nesmíš se bát. Nesmíš se bát a za mě slez v žádném případě. Až přijedeme k ten obludě, spolehni je na svůj meč. A sekej, hlava, ne hlava. Já! Slyšíte to, sestry? Ten úkrutný žer? Já se bojím, já se tak bojím. Neplačte, sestry, jistě se nějaký ten vysvoboditel pro nás najde. Mám hlad. Mám strašný hlad. Kde jsou mé princezky? Uteče! Hore, uteče! Aha, tu jste. Princeznek snídaní. To mám nejraději. A ty? Ty jsi mi nejvíc. Nejvíc. Tebe sežeru. Nejživé! Necháš ty obludo! Snídaní bude i přidavek. Šipsavce, teď zemřeš. Ha, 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 ha! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Už co to věřu popadaš. Teď nemám. Nic ti nepomůže, že se svíjíš a pliješ oheň? Teď nemám! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Tumma! Tumma! Tumma!
Děkuji. Byla si opravdu statečná. Sestry! Sestry! Zbuďte se, už je povšem! Co se stalo? Drak je mrtev. A kdo je náš vysvoboditel? Nevím. Statečně se s ním pral. Všechny hlavy mu usekal. A pak hodil. Ani mu poděkovat nemůžeme. Což o to? Honem, jdeme tomu potěšit tatínka. Princezny moje, princezny, jsem tak šťastný a zároveň smutný, protože nemůžu poděkovat princi, který nás celé naše království zachránil. Nikdo se na výzvu Korvině a roku z 11 nepřihlásil. Ale ano, nikdo nepřinesl to, co třeba. Čerbici s mladým chocholem jako důkaz, že je to opravdu ten princ, který zabil draka. A ty si mu ani na chvíľku nezahledla tvář. Už jsem vám to říkala, když bylo povšem, bodl koně a byl ten tam. To protože si ho to nepoprosila. To, kdybych se já k zemi neskácela, tak bych před ním klekla a snažně prosila, ať přijde k nám na hrad pro odměnu. Takový statečný princ za manželku by si zajistě vybral právě mě. To víš, že ne, než by si vybral mě. Nebezpečí je za všechno. Hej, rozepěš listy na všechny strany. Sezí sem knížata, velké pány na rytířské potýkání. Bude to dobrá příležitost, abyste si každá z vás vybrala svého ženicha. Já už svého ženicha mám. Ona se snad zbláznila. Hodného, ale němého a poloslepého bajaju si chceš vzít. Cože? Oče, to přece nemůžeš dovolit. Před vámi stojí Němý bajera, který vám kytice vázal, ptáky kresl a od smrti vás vysvobodil. Tak to jsi byl bajajo. Ano, za pomoci mýho věrného koníčka.
Hněváš se, že jsem se před tebou skrýval? Proč se koptáš, vždyť víš. A bude svadba, hostina veľkolepa a bohatá. Pijme na zdraví, na snoubencu. Hudba, pivo. A v podstate odjedeme do mého království. Bude to skoro rok, co jsem se rozjel do světa. Teď je ta správná chvíle k návratu. A jedna ze sester z dědy království. Dokud se mě o tom budu moci domluvit. Zazvonil zvonec a pohádky je konec.